Muzeum hlavního města Prahy pořádá v hlavní budově od 26. listopadu 2014 do 19. dubna 2015 výstavu Holešovice bubny v obětí Vltavy. Výstava představuje Holešovice a bubny, které byly k Praze připojeny před 130 lety 25. listopadu 1884. Prostřednictvím starých fotografií, pohlednic a dalších materiálů se návštěvník seznámí se životem v této čtvrti a s jejími zmizelými uličkami. Pozornost je také věnována zdejšímu průmyslu, železniční a lodní dopravě, kulturním událostem i sportu. Autor výstavy Jan Jungmann nám poví o první elektrické tramvaji, pohyblivých schodech a lanovce na Letné. V roce 1891 se konala zemská všeobecná jubilejní výstava na výstavišti a při té příležitosti byla vybudována lanovka na svahu Letné, která vedla od předmostí dnešního Štefánikova mostu vzhůru na Letnou, kde na ní navazovala elektrická dráha, kterou vyprojektoval František Křižík. Ta dráha vedla o Veneckou ulicí do Stromovky, takže návštěvníci výstavy měli takto zkrácenou cestu. Ta elektrická tramvaj fungovala do roku 1900 a lanovka byla po první světové válce nahrazena pohyblivým chodníkem. Ten chodník používali tehdy hlavně fanoušci fotbaloví a sportovní, kteří chodili na zápasy do některého z těch letenských stadionů. Ten chodník ale byl dost poruchový a v roce 1935 byl jeho provoz ukončen. Do dneška nedaleko restaurace na Letné můžeme vidět zbytky opěrných zdí této lanovky z roku 1891.